Ahoj, já jsem Pavel Dolejška a jsem profesionální kouzelník. Mojí prací je nechávat mizet a objevovat předměty. Společnost Heros zajistí, aby váš majetek nikdy, ale nikdy nezmizel. A vždycky dostanete něco navíc. Společnost Heros může hlídat i váš vůz, jako hlídá můj. Po mých cestách, kdy jezdím po celé Evropě po svých vystoupeních, je to velmi důležité se cítit v bezpečí. Samozřejmě můžou hlídat i váš dům, majetek, firmu, cokoliv. A můžete díky tomu opravdu v klidu spát.